Vlogísek. Takhle máme balkónek, tady vedle má domča s Michalem. Balkónek máme to jakoby propojený. Trošku mi to připomíná Karlovy Vary. A pak vlastně takhle, když jdete jakoby rovně, tak tam je pláž a tady je taková ta hlavní jakoby ulice, kde jsou vlastně všechny obchody a stánky s jídlem a tak. Kiedy znowu? Jutro jedziemy do domu. Vlogísek! Takže zdravím všechny. Úplně jsem zapomněla vlogovat. Každopádně je už, teď jsme tady 3. den a naše dny vlastně probíhají tak, že ráno vstaneme, jdeme na snídani, pak jdeme na pláž, většinou si dáme prostě obídek, pak jdeme spát a pak jdeme na večeři. A většinou pak se jdeme převlít a jdeme do města se prostě podívat, projít a tak. Aby řekla pravdu, tak tady toho není moc jako moc co dělat. Ale asi je to o té partě, no. Zatím si to užíváme a je to super. A vypadám úplně jako mes, protože jsem teď vstávala, každopádně jsem se rozhodla, že vlastně dneska bych vám mohla konečně natočit vlastně, jak ten den probíhal. Že my se teď asi tak nějak dáme trošičku dokupy a jdeme na snídaníku. Takže zatím pa! Co máš tady? Jdeme na pláž. Mám vybitý telefon, takže musím mít svou powerbanku. U nás na baráku. Jo. Koukala. Koukej na mě. Toto. A toto. 18. Daddy!
zdravím všechny. My už jsme asi 4 dny doma. A já opět zapomněla natočit konec. Jen jsem chtěla říct, že jsme si to dost užili. A pokud plánujete navštívit Svinoustí, tak doporučuju do Angels na jídlo. A ten beach club, ve kterém jsme byli, se nazýval... to vám tady někde dám. Takhle se nazýval. A ten byl teda super. Jinak info. Většinou jakoby přes ten týden je tam všechno zavřený. Nebo je tam otevřeno do 11 a v 11 se tam všechno zavírá, takže to tam opravdu že je jenom pátek a sobota. Takže pokud budete chtít nějaký městečko, kde si užijete party život, tak bych vám doporučovala spíš ty Mezizdroje, kde jsme byli na tom výletě, protože mi hodně místních ze Svinoustí říkalo, že tam ten party život je. To je všechno, doufám, že se vám tohle trošku crazy video líbilo. A já jsem se to rozhodla zveřejnit hlavně proto, abychom měli na to vzpomínku s mojí ségrou. A to je vlastně všechno, co jsem chtěla říct. Tak jo, mějte se krásně. Ještě jedna taková věc, kdybyste mi náhodou chtěli začít někde sledovat, tak mě najdete na Instagramu nebo TikToku, kde jsem celkem dost aktivní a přidávám tam příspěvky většinou ze svého života. A to je vlastně všechno. Tak jo, mějte se krásně. Ahojky!